Zatímco většina lidí tráví své dny v kancelářích, jiní si vychutnávají kávu a pracují kdykoliv a kdekoliv se jim zlíbí. Jejich tajemství spočívá v používání chytrých technologií, které jim pomáhají plánovat, analyzovat a činit informovaná finanční rozhodnutí. Dnes je tato příležitost dostupná pro každého. Náš inovativní program založený na umělé inteligenci pomáhá uživatelům analyzovat finanční trhy, identifikovat trendy a automatizovat část jejich pracovního postupu. To znamená, že i když se soustředíte na své každodenní úkoly, systém pokračuje v monitorování trhu a aktualizaci analýz na pozadí. Program je navržen tak, aby byl jednoduchý a intuitivní i pro začátečníky. Díky uživatelsky přívětivému rozhraní a pokročilým algoritmům se snadno naučíte, jak spravovat finance sebevědomně a efektivně. Pro aktivaci programu je nutné provést platbu ve výši 6 000 korun na váš osobní účet. Tato částka vám odemkne přístup ke všem nástrojům systému, analýzám trhu v reálném čase a technické podpoře. Mnoho uživatelů se shoduje, že jim tento program pomohl získat nové znalosti v oblasti finanční gramotnosti, efektivněji spravovat své finance a začít pracovat na dosažení cílů, o kterých dlouho snili.